Dámy a pánové, dovolte mi, abych vás přivítal u třetího pohledu na hru Civilization Beyond Earth a dneska, můj bože, dnes se toho stane opravdu hodně. Proč ptáte se? No, tak zaprvé jsme na úrovni 5 Affinity vůči Harmonie, skvěle, aspoň něco, kurňa, konečně už neděláme to Purity, ale aspoň jsme se konečně posunuli kupředu, nicméně za dvě kola, už jen dvě kola a máme další Harmony Affinity, neboli dostaneme se na úroveň 6 a dle mého se stane něco jako já nevím, ale hádám, že se stane něco úžasného, protože by mělo. Na úrovni 6 získám v podstatě odolnost vůči té miasmě, což znamená, že já budu moct chodit úplně kamkoliv, a to znamená, že se vydáme na pout přímo sem do tohoto bordelu, kde postavíme nové město, které se doufujeme nebude jmenovat ani úspěch, ani chrabrost, ani stervík, ale něco konečně normálního. Uvidíme, těžko říct. V každém případě, jak můžete vidět, posunul se kus dopředu, protože sakra práce, máme 222. kolo. Teď přijde plus minus někdy. To znamená, že jsme se posunuli opravdu hodně kupředu. Nicméně, pamatujete si pravděpodobně z minulého pohledu tu ženskou, která mě ze srdce nenáviděla. Nicméně, my jsme to zvládli relativně dobře, protože ta ženská už mě ráda má. My jsme úplně největší kamarádi. My tady hrajeme přes hranice maj a tak dále, však to znáte sami. Nicméně, tahle už nesnáší. To je takový. Tyjo, jestli tenhle typek je on? Nečum na mě, běž pryč, prosím tě. Takový idiot, bože můj, ještě jednou mi zavolá a bude chtít peníze a řekne tu svoji trapnou hlášku, tak já vážně nevím, jako já se vážně neudržím. Já vytvořím nějakou naturální atomovku a všechny tam polium nějakým kyselinou. V každém případě, já mám nyní skvělou možnost, ne, teď to přijde, 2005, jošmarja. Tak jdeme na to, další kolo a teď to přijde. Jak můžete vidět, postavil jsem spoustu nových budov, spoustu nových jakýchsi, no já nechci říct jak speciálních artefaktů, ale speciálních budov, které můžete postavit jen jednou, divu světa. Jiného světa než našeho, takže tam je to takové trošičku zkreslené, nicméně děje si to hodně, tak jo, tak už jdeme na to. Tak co? Je to tady. Takže získal jsem, vyzkoumal jsem domestikaci mimozemšťanů, což znamená, že já v podstatě bych měl být teoreticky schopný jezdit na ptáčcích a takových těch broukách a tak dále, to bylo úplně super. Získal jsem Affinity Progress, jeden a teoreticky dva, takže jsme na úrovni 7, na sedmičce fakt. Bože, a na osmičce dostaneme 4 Xenomes Resource, což znamená, no teď je nám to úplně k ničemu, já to nepotřebuji. 2017, už jsme v budoucnosti. Takže, choose production, dáme si nějakou production, dáme si ještě jeden konvoj, teďka tomuhle řekneme, ať jde. A ty budeš sem. Mimochodem, ty konvoje jsou tak strašně dobré, za to je tolik peněz. A teď upgrade 3, oh můj bože, 3 upgrade. Takže, už máme speciální odvětví, což znamená, že nejdříve to byl střelec, teďka to byl střelec víc, a teď je to striker, nebo jakýsi úderník, následně tohle strážce a overseer. To bych jsem samozřejmě mohl odemknout, kdyby jsem byl ten Purity nebo Harmony, nebo respektive Purity a ta druhá věc, ta crucifix, supereme si. Nicméně, já jsem striker, neboli speciální jednotka, která se soustředí na jakousi harmonii, takže si vybereme perk, který bude speciální heal, když zabijeme nepřítele 25, anebo... Teď dáme si ten heal, ten bude dobrý. Tak, koukněte na něho. Sice ta grafika, ta textura nevypadá moc dobře, ale je to dobrý. Takže dáme si další, vlastně to je úplně někdo jiný. Tak, 40%, když ne... ní poblíž nikdo, aha. Což znamená, že... takový solista, nebo 20 damage. Když zemře, já nechci, ať umírá. A proč stojí v tom tanku? Ok, dobře. Tak já teď nevím. Tak jo, dáme solistu. Následně tady máme... proč je tam všude to letadlo? Respektive, proč je tam všude to auto? Jestli s tímhle mám někdy vyletět do vzduchu, tak to teda nedopadne dobře. To vyletím do vzduchu, ale ne tak, jak byste si mysleli. Tak, select perk, co to je tohle? 30, nic a 15%, jo. Takže paní, to jsme to zvládli. Research, teď to přijde. Teď si dáme... artifikální, neboli umělá evoluce, což znamená, že to je úplně žrádlo tohle. Tolik by se nám podařilo, bylo úplně fajn, nicméně... když se podíváme do mé chrabrosti a podíváme se na koupy, teď bychom teoreticky měli být nějaké vojáky, nebo ne? Ano. Ptáčci a jízda. Ježišmarja, ale je to drahé jako blázen, což vůbec nevadí. Mimo jiné si postavíme další věc, jakmile se dodělá tady tohle, co to je, Xenodome, jsem zvědavý, co to bude. V každém případě se nám začíná dařit, já to hraju takovým trošičku pacifistickým způsobem, což je většinou nuda, nicméně rozhodně ne teď, protože jak můžete vidět, co toho děje opravdu hodně. A získáváme spoustu věcí, nicméně stále jsem nepřišel na to, jak si ochočit tyto létající kamy. Už zase, počkej, můj příteli, bylo by super, když jsme byli jedno. Fakt, že jo. Doufám, že budeme úplně super kamarádi navždycky, tak jo. Jsme nejlepší kamarádi, jupi! A teď můžu udělat jednu věc, jakmile přijdeme kolo na řadu. Ano, jsme kamarádi, a teď, deal, a teďka, co kdybychom vědu za... Počkej, já si myslím, že tady nám nějaký agreement, co ty na to? Dej mi vědu.
Ne. Tak mi dej favor, jeden. Není to přijatelné, tak co? No tak to jo, ty vole ženská, to jsem zase se spřátel s nějakým idiotem, ty. To jsem zase na něco přišel, fajn. Úplně no, jako možná ti dáme tenhle balíček, ve kterém je jablíčko, ale jako budu chtít za to ty tvoje tři města. Ano, souhlasíš, výborně, jdeme dál. Hrozné, tady jsem čekal, že s vývojem lidstva, rok 2600, už ti lidi přestanou být idioti, ale vůbec, oni úplně dej mi goldy a já se na tebe usměju. To je v podstatě ten systém, jak to funguje. Favors, neboli laskavosti. Nicméně teď jsem se snažil ty laskavosti utratit a ona mi chlustla do ksichtu. Hrůza. No, to není zrovna ideálnější, nicméně, za malý moment se nám dodělají tyhle dvě věci, což znamená, že my si postavíme nějakou tu kavalerii, která Počkat, co vy tady děláte? Nebo respektive, co vy tady neděláte? Vy tady stavíte biovel, neboli biostudnu, která dává, ježišmarja, 4 jídla. Kolik tady máme jídla? 14, můj bože, to je dost jídla. To je do zídla. V každém případě mám spoustu pracovníků, mám 3, to není zas tak moc, jak na to, to je málo. Potřebuji pracovníky. Mám zoufalý nedostatek pracovníků, to je ten problém. Jde o to, že paní už trochu se vypadá jinak ty města. Co zas? Mé nesody se Samaram, Jarem, Barem, už je moc, už to nedokážu medvěd. A bla, já nechci žádnou válku. Ne. Sice jsme kamarádi, ale nemusím být idiot stejně jako ty. To znamená, že on říkal, že to nedokáže snést a on tam na ní útočil, nebo já nevím co, čím ji rozlovil, v každém případě mu to stačilo. Tak, hotovo, máme nějaký ten biodom hotový a teď si postavíme kavalerii, která je evidentně nejsilnější, protože stojí 8 a má celkem pěknou tu, a poté kolonistu, což bude stát taky 8, to je ale příhodné. Za 8 kol přesně začneme kolonizovat, no a mezi tím, no tak jako co můžeme dělat, jo, nic moc, zase. Počkáte, ta Dora, blablabla, co bys chtěla, aha, je to tady. Chce po mně, a teď si vážně nedělám srandu, 8x3, to je hodně, plus 30, a ještě k tomu, jako já, počkej, ona dělá si srandu, ta ženská? To snad nemyslí vážně, úplně, no já bych se k tobě chtěla podívat, takže prosím tě, otevři mi hranice, a ještě mi za to zaplať, a ještě mi budeš dávat měsíčně, teda respektive kolně, a já ti za to dvakrát, tady seriózně, dvakrát se na tebe usměju. Bože můj. Tady se bude válčit, ježiši. No v každém případě, jak můžeme vidět, moje město se rozrostlo, už to vypadá tak pseudofuturisticky, což je fajn, to vypadá hezky, už to nejsou takové hranaté budovy. Nicméně, hádám, že jsem jediný, podíváme se na diplomaci, kdo jede. Počkat, tady, ne, to jsou moji ptáčci. Žije, ale ne na dlouho. Mám speciálního ptáčka, tak počkat. No v každém případě jsem myslel samozřejmě, tady tohoto. Počkej, on se musí dostat z nebezpečí hodně rychle. Naštěstí dokáže lítat hodně. Tady je miasma, takže tam zůstaň a seď na půl hodiny, protože to je můj jediný ptáček, kterého mám. Tak to je zajímavé, co? Zase, no tak jako nevyhovil si mi, ale tak jako teď abych ti jeden úsměv za tohle. Což je 90, bože. To je ženská, tyhle. Úplně otravuje, dokud jí to prostě nesplní, tak komár. Pojď, tak mi to dej, no tak, ty penízky, tady elektřinu. Horor. Je to fakt těžké tady s nima. No, v každém případě problém je v tom, že... Ty jsi takový idiot, já to ani nebudu číst prostě. Mě fakt úplně uráží, kdykoliv on přijde, co je mé, je tvé. Za cenu samozřejmě. Takový, to jsi ty, že jo, ty vole, ty půjdeš, tady celý ten poloostrovo střelím. Celý, už tam plno těch vrtacích červů. Tak, co to tady máme? Xenodrom, což je jakási speciální... Speciální věc. Tak, ty se nemůžeš léčit, já si myslím, že tam jazma tě léčí. Tak domů. Ne, tak tu zůstaň, nenápadně. Spinkej. Tak, získali jsme speciální budovu, která je tak trošku na vodě, ale myslím, že to nevadí. Ono je to dobré, protože když jste stavili třeba, já nevím, 500 koloseum, tak je taky možné, že se vám postavilo plus minus tak nějak do vody a tam už to bylo jako takové jako a koloseum ve vodě, co to jako ne. Nicméně tady jako já vůbec nevím, co to je. Já vůbec nevím, jestli tam má být voda, nebo nemá tam být voda. Co to tady drží za pergamen? Těžko říct. V každém případě, podíváme se na... Teď si dáme... Postavíme si... Počkej, co bychom si postavili? Zdraví je dobré. A taky máme nový virtu, což je super. Takže opravdu, to nemám radost. Nicméně, teďka se dostáváme dál. Teď se dostáváme 2 energie z každé populace, která se chová jako specialista. Což znamená, že teď máme plus 34 a teď máme 36.
To se to teda hnulo, to je jeden z posledních perků. Já jsem úplně uvytržený. Tak, co máme za osmičku? Za osmičku, pokud se nepletu, ano, máme 4 zjenomasy zdarma, které jsou nám teďka úplně k ničemu. Za 11 budeme moc seslat speciálního červíka, kterého jsme viděli. A za 13 budeme moc postavit speciální myslovou kytičku, která nám umožní vyhrát v podstatě jedním způsobem, což se mi nepodaří, ale uvidíme. Ne. Počkej, jako seriózně mi zabili mého agenta? Ne, cizí agent, tak je dobrý. Zabili agenta a náš byl povýšen, skvěle, za 6 kol ukrademe technologii a získáme nějakou energii, nemyslím, že to projde, ale zkusím to i tak. No a za 5 kol máme tady kolonistu a teda respektive kavalerii a tady máme kolonistu, což znamená, že jsme teprve ujeli 3 kola, jestli to takhle půjde dál, no já nevím. Zabil si mého agenta, to si ale fakt už děláte srandu. On tam poslal špiona, který mě špehoval a intrikoval, kradl a kradl elektřinu a samozřejmě vědu a opět zabil si mě. To jsou velmi extrémně drahé jednotky. Jako, tak co ti na to mám říct? Úplně, no, přehlédnu to, pro nyní. Ne, tohle ti neodpustím, ty hnusáku. Bože. Ty vážně, jako tahle planeta začíná úplně skvěle. Úplně skvěle, samý idiot. A zase ženská. Beru, to je dobrá, to konečně dobrá nabídka. A to jsem už, beru. No to je super nabídka, mám 3 geotermální energie. Počkat, teoreticky. Vůbec nevím, kde to je. V každém případě, někde bych je měl mít. Mám 3. Což znamená, že já jsem to zamítnul? Ne. To není možné, abych to nezamítnul. No v každém případě, a pošleme to teďka do stervíka. Co potřebuješ ještě tam? No, teďka teda chviličku budeme jen tak čekat, poté se postaví tyhle dvě věci, tady se nám staví ta opravárna. No a poté založíme další město přímo tady v tomhle chumlu hnusném, což nám v podstatě umožní tady ti broučci, se kterými jsme tak trochu kamarádi teďka, když už si je umím v podstatě ochočit. Papají z ručičky a já je cvičím, umí se převalit a sedne si naposled a to je to super. Nicméně, tady jsou celkem zajímavé věci, lítající kamínky, houby, lítající kamínky, ten firaxit, nebo jak se jmenuje, další houby, kamínky. Proučci a v podstatě to se všechno hodí. Ne, pesky. No, jde o to, že tady je to dobré místo. Tady jako seriózně, já si myslím, že by to nebylo vůbec od věci. Tak, produkce, tady už se dostavilo. Jo, vy jste tam stavili něco jiného, jasně. Takže, Citon Durseri, vy to tady pořád ještě nemáte? Máme dost jídla? Máte laboratoř, vy nemáte laboratoř. Tam jsou nějací antikristi, oni vůbec nevěří ve vědu. Bože, teda oni neříkají bože, oni říkají fyzika, nebo něco takového. Ateisti. No, jde o to, že tady se válčí, tady bylo někde nějaké hnízdo a já bych byl moc rád, kdyby tam to hnízdo zůstalo, protože to tu ženskou otravuje a počkejte, jako seriózně má takovou loď, kde to vzal? Tak, podíváme se na tu diplomacii, protože mi to pije krev trošičku, jen tak decentně tohle 100% jiný diplomacie. Podíváme se, takže, Kavita Takur, neboli tady tenhle bledě modro hnusno fialový má 2-2-2, tak ty jsou vysloveně rozhodní, skoro celkem víc než já, počkejte, kde jsem já, to není možné, U4, není možné, to je nějaká chyba. No. Což znamená, že já mám... Je to možné? Já jsem úplně nejvíc z nich, já jsem úplně největší kápo. Jako teoreticky, jako kápo myslím tím, že mám nejvíce affinity. Což znamená, že... Teoreticky je možné... Rychleji postavit tu speciální kitku, která by ukončila hru. Nicméně otázka z nich, chci já postavit tu speciální kitku, která by ukončila tuto hru? Mě to baví. Já nevím, jestli to chci ukončit. Ty se bude stýskat po mém chrabrosti, úspěchu a stervíkovi. Další město těžko říct, jak se bude jmenovat. Já vůbec nevím, no v každém případě. Jsem si oblíbil říkat v každém případě. Takže my přesuneme, ano, toho speciálního dělníka. Válka, jo, fialová, na toho Jamala, já vůbec nevím. A tady je, hele, a tak jasně, oni se asi nemají moc rádi. Tak, máme kolonistu, ne, máme ty pejsky. Oj, fakt ne, no to je nejlepší hra, uhni, to je úplně nejlepší hra na celém světě, koukejte na ně, na nich jezdí a koukám, že jsou trošičku vylepšení, paráda. Tak, co my tady postavíme, chtěl jsem postavit něco speciálního, počkat, geotermální, 46, to je dost. No to já nevím, jestli vlastně vůbec chci, recyklátor, opravátor, další kolátor, zatím dobrý. Zase se tady střílí, nezabijejte moje druhy, to jsme my, já zahřívám letadlo a pak zmizelo ve vzduchu, což mě musíte naučit, to by se dalo použít. Jo, tak to by to nestačil jeden, ale ty musel dva, ještě tam jeden chudáček zůstává. Drž se, kamaráde. Drž se. No, což je relativně zajímavé, protože jakmile doskoumáme tu artificial evolution, neboli umělou evoluci, tak si vyskoumáme jednu věc, nevím kde, budu jí muset nejdřív najít. Jde o to, že, jak jsem říkal v minulém pohledu, existuje, jak se jmenuje, ten miasmatický dekompresátor.
a pak i kompresátor, neboli odstraňovač a tvořič. Tak, vy tady to dojďte, vy jste strašně rychlí. Mě by zajímalo, jak jsou silný. Ty jo, asi hodně. Tak jo, tady už se to dostavilo, fajn. Vivarium. Škoda, že vůbec nevím, co to je, vivarium, to může být úplně cokoliv. Institut, jasně, institut. Velký institut, tak ty jeď sem. Ne, ty jsi nejel. Nejsem znepokojen tvým pohledem na svět. Počkej, cože? I'm not disturbed by your worldview as much as I'm saddened. Nejsem znepokojen, ale jsem rozesmutněn. Tvá skulina zkušeností, nebo respektive tvá kopule zkušeností je tak smalá. Ty vole, ty půjdeš, kámo. Kolik máš měst? 2. Koliká ty jsi v diplomacii? Těsně nade mnou, ale to nic neznamená. Ty půjdeš, ty brďo, tohle fakt jako tohle neprojde dál. No, kolonista založí další město. Tady jsou, ano, ukazují mi to vlaječky, že to je dobré. Tak, počkat, agenti nic nedělají. Tak co nic nedělají, teď už nic nedělají. Tak, co jsme ukradli? Získali jsme tech. A jaký tech? 700 jsem šel, můj bože, teď mě budu nenávidět. Získal jsem fabrication technology. Ej, to jsou dobří pánové tohleto. Tak dáme operaci a dáme... Dáme ukrás další technologii, to se hodí. To jsem úplně technik. Tak, jednotka potřebuje rozkazy, tak co bys mi zabil? Jak moc bych je zabil? No dost. Kolik mi ubrali životu? Seriózně, nic pixel, je fakt jeden pixel, no to snad ne. Což znamená jednu věc, že jsme na tom hodně dobře. To znamená jen jednu věc a to znamená, že tahle jednotka by udělala tady panu Jamalovi nebo jak se jmenuje velkou paseku. Ty posíláš ty konvoje ke mně, jo? No vidíme nejak dlouho. No asi tušíme, co se bude stát teďka. Já jsem sice pacifista, ale už mám koníčky, takže se z pacifisty stane takový trošičku aktivista a já to začnu čistit dole. Co zase? Naši lidé sdílejí styl života. Ženské, já bože můj, styl života, ten tvůj už asi dlouho nevydrží. A stejné cíle. Bla bla bla. Půjdeme pracovat společně, nemusím dělat nic jiného než říct. Těžko říct, tak jo. Jedeme. Já vás nechci zabít broučci, ale jako nedávajte mi k tomu důvod. Tak, produkce číslo 1, co tady postavíme? A repulzor se to jmenuje. A postavíme. Postavíme takovou drobnou decentní striker. Malá armáda, co vy na to? Xenoswarm, to zní dobře. Následně cloning, budeme dělat klony. No to jsou věci. Tohle se bude hodit, já bych se tak chtěl naklonovat, bych hrál sám se sebou Dotu. To by bylo strašně fajn, jednoho dne, možná. To bylo fajn. Akorát všichni by tam furt mluvili a řvali na hlas a pak by to feednuli a pak by to livnuli. Akorát bychom sdíleli stejné nadšení prohodu. Nadšení olivnutí, těžko říct, tak. Co tady? Ptač si jezdí, dobře, a teďka já se musím dostat sem, výborně, tady můžu taky založit město, což by bylo extrémně, ale extrémně efektivní. Vy počkejte jedno kolo a jedeme dál. Mě by zajímalo, co ti tady furt dělají, chceme kytičky a tady prostě taková volná plocha a nikdo se ani neobtěžuje. Víš co, panáčku? Víš co, já úplně jinak. Já jsem chtěl postavit worky, že jo? Nevím, kde se selal. Tak, 2 heal, za co? Tady není ani miasma, jak jsem, jo, on je když mimo boji, jo, když není v boji, tak je v podstatě neuvěřitelně efektivní, což je fajn. Tak, já to teda plásnu plus minus někde tady a teoreticky, bože můj, dej, nechce stane. Teoreticky by tady ten hnus neměl zranit mého jezdícího panáčka kolonizátora. Co tomu Frankovi Libertovi tak strašně trvá? Že on zkoumá, jak využít tyhle floatstony. Já jsem na to přišel. Tak jo, jedeme. Půjdeme tady. To jdeš tam? Výborně. Tak, je pod mou ochranou tady tyhle vozítko. Opovaž se na něj podívat. Tyhle, pošlu váš druh proti vám. A ten můj druh má větší zuby. Koukejte, ty chabrýlka. A tyhle taky. Já jsem je vylepšil. Já jsem přišel, převzal, vylepšil a vydám zpátky. Ale vydám takový trošičku násilným stylem. Už zase. Chceme energii. Ale jo. Ona mě úplně musí milovat za to, že jí furt spu ty peníze, můj bože, já jsem utratil víc za nic, než za cokoliv jiného. Tak, a už se mi to léčí, už se mi tady léčí, už vypadá, že je vyléčena, tak. Production. Postavíme. Jsem chtěl postavit toho workera, needle jet, počkat, to je něco jiného. Nebylo to předtím nějaký jet? Ne, něco na to, 100% nebylo něco, needle jet, já se s tím spokojím. Tak, jednotka vyžaduje příkaz k pohybu, tohle ne, já potřebuji nejdříve tohohle settlera. Ať se přesunu sem.
Olala, hnízdo, ale já myslím, že mi to vůbec vadit nebude, budeme sousedi a budeme se mít rádi a budeme se bavit a v noci k tomu je vždycky přijde a zeptat, prosím tě, nemáš vajíčka, ale jo, mám, tady máš zpátky, ale to jsou moje děti, tak macha na ně. No, já myslím, že by to bylo úplně fajn, protože jako teoreticky si je můžu ochočit, ale co kdyby jsme byli jako kamarádi a já řekl, jako vy jste fajn, jo, jo, ale tam ten týpek dole, ten teda fajn není. Tak Xenoswarm, co to je? To jsou broučci a oni jsou úplně všichni, to jsou ti velcozubatí, malozubatí a plivač. Fajn, já pošlu tak dolů, aby ten týpek dole viděl, jako s kým si zahrává. Jakože se mnou si to teda neby měl, to jako ne. Tak, já doufám, že se tady uvolní plocha, protože jinak to budu muset objíždět, no. Ale zatím je to dobré, zatím žije. Santa Jamar zvládl, už je mír, no tak to byla teda dlouhotrvající stoletá válka. Co je to tady? Ono tam někdo útočí. Dobrý. Ale ne, proč mi útočíte na mé broučky? Já jsem chtěl být kamarád. Dobře. Řekli jste si o to, ještě je tam ten konvoj sám. No v každém případě jsem to tady celkem nehezky vykosil. A pozor, quest splněn. Zvládli jsme to hezky, mimozemský mozek, bla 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 bla. Získal jsem 20 affinity vstříc harmonii, což znamená, že jsem na úrovni 8 a získal jsem speciální 4 progres. Získal jsem nové upgradey a taky... Já nevím, proč, počkej, kde založíme to město? Tady by to bylo fajn, přímo na tom místě. Můžeš tam dojet? Počkej, ne, on tam nedojde, tak sem. Já jsem vás nechtěl zabíjet, ale vy jste si nedali. Tak, pick a bonus, cože? Jo, on je level. Jasně, on je level, ano, on je level. Přesně to je. Upgrade, tak, co tady máme? Viper, proč to je tak, proč Viper, proč to nemluvím Viper? To je tak skvělé jméno, tak jo. Co si dáme, buď to perk, který, když, to je úplně to samé jako předtím, nicméně. Ne. Viper. Kenku, lodní lodička. Počkat, já nevím, kde to bylo. No nevadí. Počkat, možná tady. Upgrades? Ne. Upgrades? Ne, kašlu na to. Tak jo, quest decision. Tak, co tady máme? Buď to miasmu sklidíme a dostaneme 1000, anebo... 3 plus 2 plus... Jo, tohle. To je z dlouhodobého hlediska mnohem rozumnější. Tak, jednotka vyžaduje rozkazy, zůstaň a healuj se. Ty... Počkej kolo, nedělej nic, našli jsme spoustu nových hnízd. Jo, takhle já jsem se napojil na jejich mysl a teďka jsme jeden. A proč bych je měl zabíjet? Já nechci. Co jsem získal za bonus na osmičce mimochodem? Jo, tak vy utýčíte do mě, jo? Ženská? Pojde, utoč si. Tak jo, osmička, Xenomass. Mám super 4 Xenomass resource for free. Akorát... Zatím je to dobrý, no. Akorát vůbec nevím, kde to je. Jak to vypadá? Potřebuji vidět něco. Ne. Tak, resource, hledáme Xenomass. Tohle. Tak počkat, tak tady to nemůžu postavit. To je 9. To nejde, to musím postavit níž. Aha. Tak jo, mě by teďka zajímalo, jestli ty můžeš dojet sem a jet dál. Cože jsme něco postavili prostě tady. Hotovo. Fungus. On this tile will be replaced. Ok, tak ne. Fungus si necháme. Aha, tam jsme byli na fungusu. Nicméně tady je nějaký Xenomass. Já doufám, že to není stvořeno tím hnízdem, protože to mě trošku mrzelo. Healuj se. V pořádku. Miasma tě healneho. Fest. Tady mám broučky, pojďte potom za náma. Co tady zase útočíte do mých? V pohodě. On se tam healuje, chudák, to už je několik let. On prostě se healne úplně, jo. Už mi zase narostl ten ocásek a prášť do další rakety. No nicméně, myslím, že tohle už nerozchodí. No. Kruci práce. No, v pohodě. Tak to přece má být, ne? Evoluční cyklus. Darwin se obrací v hrobě. No. Stále se maká u hlavního města, zatímco úspěch tak trošičku stagnuje. Takže za 2 kola máme hotový ten. Až zase bude útočit. Já vás nechci zabíjet, ocásci moji. No tak. Veterancy gain, on získal level. Teďka má speciální schopnost být silnější. Tady založíme město. Jo, zase se jmenuje Stervík, jasně. Dobrý, to je v pohodě. Tak, a já pošlu takhle nějak tady, ať to jako ať to vidí všichni, no. A vy pojďte ke mně tady, ať to mám broučky taky lítací, že jo. Tak. Se mnou si někdo babrat nebude, nebo respektive já se nebudu zbabrat s nikým. Sakra práce, mám na své armádě 2 vojáky, kteří jsou vypadají úplně neuvěřitelně cool. No já už jsem to stejně říkal, jak je to úžasné. No v každém případě, teďka by dělníci, ano, vypadá to, že dělníci už konečně dopracovali tam a jedou. A zase další bojování z otázky. No to je žužo. Instant... Oj.
Ojojoj. Počkat, to je celkem hodně bojových jednotek, které jsou pekelně blízko mým hranicím. A jestli něco nemám rád, tak je to pekelně hodně nepřátelských jednotek, které jsou pekelně blízko nepřátelským hranicím. Takže ještě production, ok, teď to přestává být sranda. Tak jo, lodičku, nicméně lodičkou bych nedoplaval teoreticky nikam, takže na to kašlu. A uděláme kavalerii. Vy uděláte kavalerii. A tak nenápadně se začneme připravovat, kdyby náhodou ta Dora nahoře řekla, jo. Tak, vy teďka braňte. Vy teďka buďte ve střehu a my jedeme dál, Za 6 kol máme umělou inteligenci, co nám umožní postavit speciální zahrádku, získat Resurrection Device, což mi v podstatě umožní oživit lidi a neuvěřitelným tempem zvýší zdraví celkové a získáme jednu vědu za každé vylepšení farmy, což je celkem v podstatě úplně milion, protože to je všecko vylepšená farma. Což je fajn, to se hodí. Neuvěřitelně vadí, že nemůžu postavit most, jako sice oživím lidi, ale ne, nemůžu tady překonat tady tuhle brázdičku, která je v podstatě úplně kratoučká. Ne, si blázen jste, no. Prostě oživ si lidi, ale ne. Dobře. Vystrašen, hotovo, a teďka jdeme pro jistotu zavět. Zabili jsme dalšího agenta a Needlejet. Tak moment, můžu s tím doma lítat, nebo to je jenom? Jo, to je jenom, tak počkej, tak Airsweep, ne, Rebase, pojď sem. Jsou letadýlka, které se z toho prohodit budou. Nicméně, tady budeme opět zbrojit, protože je možné, že to nevyjde tak, jak jsem čekal. Brawler, co to je, milý unit, no. Artillery, jo, to bude fajn. Dělostřelectvo se bude 100% hodit. No, jako já myslím, že to vypadá dobře, akorát, že ta... Ale ne, dobrý. Otevři mi ti hranice a chcem potom je... Můj bože! No, to není dost, to je v pohodě, já si myslím, že to je 30 za 36, 36 za 30 kol, to ne. Co ty na to, ženská, kdybys mi dala nějaké město? Ne, tohle neprojde, fakt. Okay. Já nechci. Proč bych měl? Proč bych chtěl jít do toho tvého bledimodrého pekla? Možná bych to tam prozkoumal. Má nějak podezřelého... Tak, zabil si jednoho mého agenta, jsou velmi drazí na vycvičení. A co jako? Je to nemilé. Ještě jako kdyby opět, no, zabili jste mi agenta, tak sorry, že jsme ho naposlali. Ale opět, zabil si mi ho, co teď? No, kámo, no. To jsou kreténi. Banda idiotů tady. Nicméně, můj serík, necháme takhle. Tak, co tu máme dál? Teďka dostávám neuvěřitelně moc peněz za kolo, což se hodí. Co ti droidi jedou? Oni opravují cesty? Já vůbec nevím, co to dělají, v každém případě je to asi důležité. Tak jo, unit needs orders, takže buď ve střehu, kamaráde. Počkej, easy. Tak já to tady prozkoumej. Vůbec nevím jak, spi, to bude lepší. Vzdal jsem to. Vypořádal jsem se tím jako chlap, prostě jsem to vzdal a utekl. Tak jo, teďka spinkej a tady budeme mít dobré město. Tohle bude vážně dobré. Za 3 kola máme teda hotovou tu speciální umělou inteligenci, která. Já nevím, čemu by to v podstatě bylo. Jako umělá inteligence, to je sice moc hezké. Nicméně, když se nad tím člověk zamyslí, je opravdu to, co chceme? Umělá inteligence. Já nevím teda. Tak bože. Takový vrazi. No. Tohle je dost jednotek. Ježíš Maria, nemají tady nepřítele, proti kterému by útočili asi moc ne, co? No nejbližší jsem já, to je značně znepokojující. Tohle nedopadne dobře. Nicméně Stera začíná zbrojit. Pomalu ale jistě. Jak říkám, spíše pomalu než jistě, ale začínáme. Oni nemají vylepšené, nemají. Dobrý, planý poplach. No! Zatím dobrý, tak můžu už jet, bože. Děkuji, já jsem jenom chtěl zmáčkou tady nečudlík. Tak zase další kolo. Tady už jedou jednotky. O, co to? Dobrý, já jsem se lekl, co to je? To je konvoj, jo, dobrý. Jsem se lekl, že to je nějaký, no, prostě útok, výsadek nebo tak něco. Ale v každém případě oni tady mají. Proč já vůbec zbrojím? Oni na mě nezautočí. No, já vím, na koho zbrojím. Jo, tady Jim Bumba. To je tak. Jim Bumba, to se fakt jmenuje Jim Bumba. To si jako fakt zasedla rada speciálně inteligentních lidí vyslaných na tuto planetu, aby pojmenovali město Jim Bumba. Hustý. Evidentně IQ této planety bude rapidně nízko, nevadí. Tady se evidentně trošku útočí, ale já myslím, že to je celkem v pohodě. Tady se plive spíš než útočí. Na město útočit nebudou. On se healuje, on je strašně dobrý, tady je spousta jednotek. Veterán, no proč sakra práce, ne?
No a my jdeme na dalšího kola, posledního, teď to přijde. Potřebuješ rozkazy, tak se tak nenápadně postav tady, jakože mu ukážem, že máme úplně to samé. Tak poslední kolo, teďka získáme speciální věci a doufám, že to bude úplně šupa, protože jestli ne, tak jsem čekal tak strašně dlouho, tak absolutně zbytečně. Resurrection device Wonder. Takže to je Wonder, to je div světa. No světe, div se. Co to tady všude staví? Co je tohle za déničku? Samozřejmě si tam vybudovali krásný obíšťku. Je lepší, že prostě jo, chceš jít sem, tak musíš jít tady, ale to se nenapojuje, takže musíš jít takhle. Takhle, pak ti to svede, pak zatočíš zpátky, protože si zapojil klíče, pak zpátky do města. Hrůza. No moji červíci tady vydrží hodně, což je celkem zvláštní, protože to jsou skauti jenom, ale evidentně zabili. Fajn. Pokojen. Tak a máme to. Resurrection device. Takže to bychom měli, máme raketu. Nebo spíše dělostřelectvo, abych byl přesnější. A teď máme možnost postavit novou věc a já se podívám, jestli čerou náhodou. Resurrection device, 32 kol, to je v pohodě. Co vy tady? A postavíme si... Postavíme si tu kavalerii, ti se ukázali být celkem užiteční v boji. Tak, research, teďka zvolíme nějaký úplně brutální research. Evoluce, titan! Titan, to je mi to prostě prce, který má 20 cm, tak titan zní úplně skvěle. Teďka se ještě rozhodneme, buď to budu mít lepší pokrytí orbitálních satelitů, nebo zvýšení, to je úplně jedno. Takže já myslím, že to dneska můžeme ukončit, já vám mnohokrát děkuji za pozornost, pokud se vám toto video líbilo, tak vřele doporučuji, ať dáte videu palec nahoru, protože čím více počtu palců nahoru, tím větší šance, že se brzy podíváme i na další pohled z této super hry. Já vám mnohokrát děkuji za pozornost a loučím se s vámi.